Vlastně moje první plachetnice, na kterým jsem plachtil, jsem byla třídy Pirát. Což teď dneska nerad říkám. Zdeňku Bergmane, převozníku pražský. Než zahájíme naše povídání, já ti musím říct historku. Já jsem taky z převoznické rodiny. Jo, my jsme měli hospodu u Labe v Čelákovicích, naše rodina. Za první republiky a předtím. A u té hospody, u toho Labe, byl přívoz a strejda Venda, můj prastrejda, tam převážel ty lufťáky na grádo na koupání. Takže já jsem taky z převoznické rodiny. No ale proti převozníku pražskému, to jsme teda druhá liga. Ne. Co to je ta převoznická profese? No já musím dodat, že já nemám jako v linii teda předku pravděpodobně žádného převozníka, jenom pachtíře mlýna, ale převoznictví je řemeslo, který zároveň v sobě slučuje nejenom jakoby tu manuální zručnost, ale i určitý sociální přesah ve vztahu k lidem a v našem případě i k Praze. Protože vlastně v případě třeba plaveb pražskýma Benátkama ta loď je jenom prostředkem pro to, aby jsme přiblížili našim cestujícím genealoze staré Prahy. Na to jsem se právě chtěl zeptat, jestli máš vlastně v předcích někoho, kdo převozníkem byl, protože předpokládám, že tato profese se dědí trochu, ne? Já jsem měl určitě štěstí a mám štěstí na skvělou rodinu. A můj děda byl učitel dějepisu a češtiny. A vlastně byl rybář, ale já jsem vyrůstal na velkém rybníku. Máme chatu přímo u vody. A tak tam jsem vlastně prostě s ním jako rybařil a on mi vlastně přivedl jako k té lásce k vodě. Ale musím říct, že vlastně od samého začátku, co jsem pobral vědomí, myslím, že jsem myslel na lodě, na krásné lodě a na vodu. Dobře, přímá otázka, přímá odpověď. Jak se to stalo, že jsi se rozhodl, že u Karlova mostu v pražských Benátkách zařídíš prostě tu svoje krásné dílo? No já jsem žil od 14 v Praze. Já jsem z těch Karlových varů odešel studovat na průmyslovku do Dušní. Ale vodní stavby, vodní hospodářství, že já vlastně jako ani nic jiného neumím. Takže umíš přehrady, nebo co? Jako, no tak, co to je vodní hospodářství? No tak to jsou... Tak jako orám prostě vodu, jako. Počkej, jak oráš vodu, orá se pole. Nebo obdělávám prostě, obdělávám. Jasně. No, ta čertovka pro mě byla, samozřejmě druhý děda je architekt a táta miluje jako prostě památky a starou Prahu, a takže jsme od raného dětství chodili prostě po starém městě, po malé straně, po hradě a po všech hradech České republiky samozřejmě. Takže pro mě to byl takový logický propoj mezi láskou k historii a Prahou a zároveň jako loďařstvím, který mám rád. Dobře, ale nějak ses to musel naučit, nebo si někde musel koupit první loď, jako, nebo v kterém roce to bylo? No, tak já jsem v dětství jezdil na pramici a měl jsem mimo jiný teda skvělou prababičku, která byla podnikatelka ještě před válkou. A ta se mnou ve svých jako skoro 90 letech rozebírala prostě místny. A byla ze Žižkova původně. A dělala skvělou svíčkovou. A kromě toho všeho prostě jsem s ní rozebíral jako lodě a ona mi samozřejmě podporovala i finančně, že vlastně z jejich jako přispění jsem si mohl koupit jako první plachetnici Mloka, třídy Mlok, ale od dětství. Vlastně moje první plachetnice, na kterým jsem plachtil, jsem byla třídy Pirát, což teď dneska nerad říkám. Tomu rozumím. No dobře, tak ale... Takže vlastně od dětství jsem přirozeně k tomu přišel. My jsme měli takovou partu dětí a já jsem četl knížky jenom o lodích. A
Dokonce když jako ten autor trošičku odešel na břeh, tak už mi to moc jako nebavilo. Jo, tak si to přeskakoval. co mi jako asi dalo významný jako směr v dětství, byl knížky od Artura Ransoma, mm-hmm. Který napsal první knížku Boj o ostrov, byl to příběh vlastně dětí z jezera Coniston v severní Anglii. Mm. A dokonce, když mi moje, než už teda bývalá žena, zakázala dát prvorozenému synovi jméno Zdeněk, protože můj děda i táta jsou Zdeňci, velici Zdeňci, tak vlastně jediný jméno, který mi napadlo, byl Artur, vlastně potom vlastně autor, který mi dal směr v životě. No. Dobře, ale tak mohl si být převozníkem někde v Bráníku, nebo já nevím, v Libni, nebo něco, ale ty jsi prostě našel to místo u Karlova mostu a to nějak muselo vzniknout. Koupil jsi loď první. Která byla první loď? Julius. Byla to stará kovová loď. Byl to vlastně parníkový člunek, správně nazýváno, a tím se bunkrovalo uhlí do starých parníků. Musím říct, že jsem začal v roce 1993, letos naší firmě 30 let. Aha. A já si vůbec jako nedokážu představit, že bychom dneska dokázali začít, jako, protože ta legislativa se tak zesložitila a tak zkomplikovala, že to vůbec prostě nedokážu představit. My jsme vlastně zahájili všechny ty přístaviště, vlastně jsem vybudoval, do té doby tam nic nebylo. To je vlastně úplně, ani tam nikdo neprovozoval nic jako s malýma loděma. Takže, a to jsi všechno financoval? Tak já jsem si první peníze vydělal na sběru jablek v severní Itálii v roce 92. To byl můj kapitál, který díky tomu, že jsem bydlel u babičky na Hanspoulce, že jo, prostě a u dědy, a studoval jsem normálně jako ČVUT, vodní stavby, tak jsem ušetřil. A z toho jsem si koupil, nebo dal jsem zálohu na jako první motor a vlastně tuhle jsem už jako měl, toho Juliuse a měl jsem dvě lodě, Julius a Plecháče. Plecháč byl ještě starší, ten byl nejtovaný, ale oba dva to byly jako starý lodě. Ten Julius byl ze staré plavby, to jsem koupil později od starého kapitána Juliuse Tatárka, což byl takový úplně romantická postava starého kapitána, který jezdil ještě na starých parnicích, ale byl to největší znalec toho řemesla a měl starý parníček Ilonu. A toho tolik jako nepotřeboval, tak mi nejdřív pronajmul a potom mi prodal. A začal si jakoby skutečně převážet přes Vltavu, jakoby převozník tady, nebo takhle, to byly ty... Dlužno přiznat, že my jsme vlastně začali podnikat a mně se podařilo vlastně najít do té doby v podstatě mezeru v takovém, nebo mezeru. Tehdy to prostě nebyla mezera, tehdy to tak prostě bylo. Jsem vlastně začal jezdit s loděma, na který jsme jako nepotřebovali, i když jsem to měl od 15 let, já osobně, ale nepotřebovali jsme žádný doklady. Ani ta loď nemusela mít žádný jako vlastně technický průkaz a tak dále. Prostě to byla loď do jedné tuny, do motoru do 5 kW. A já jsem začal takhle jezdit, no a začal jsem si samozřejmě už od začátku vybírat většinu z řad studentů, brigádníky, a ty prodávali lístky a jezdili na lodích, no ale vlastně veškeré znalosti o lodích jsem je naučil jako já sám vlastně doslova a do dneška vlastně to vlastně už jako takhle přetrvává, protože všechny ty převozníky si sami vychováváme. Najdeme se na ulici, že není škola pro převozníky a vlastně si vychováváme, ale vlastně z toho malého plavidla na tu převozní loď to vlastně nastalo až v době, kdy jsme otevřeli přístaviště na druhé straně u Křížovníků, kde jsme vlastně zpřístupnili Juditin most a je to zároveň jako jedno z nejstarších míst v Praze. To most roku je asi 69, Juditin. A jak si Pražáci, kteří se v Praze narodili a celý život prožili v Praze, tak když je vezmeme některé z nich k nám na přístaviště do toho vodního podzemí, tak jsou překvapeni, že vlastně tam něco takového je. Jsou překvapeni, že tam máme vodní podzemní přístaviště, nebo přístav dneska. No a takže, a pak si koupil Nepomuka, loď, parník? Nebo... Nepomuk je z roku 2006 a k tomu se váže teda můj takový osobní jako životní zázrak, který mě potkal, nebo jako dokonce bych řekl setkání
s Bohem a Janem Nepomuckým, protože když jsem tu loď viděl poprvé na internetu, tak jak jsem jak si zmínil, tak mám jako úchylku do prostě na krásné lodě, které prostě jako jsou na světě. A ta loď se vlastně mi hrozně líbila, má krásnou přítě, celá nýtovaná. Ta konstrukce té lodi bych řekl, že ještě starší, než vlastně byla ten rok výroby. V letošním roce je jí 90 let, 12. srpna. A ta loď byla postavená v roce 33 v belgickém přístavu Jean Bull a Synové, v belgickém Tamis, ale investor byla firma Rodánie, jmenovala se Rodánie a jezdila v překrásném, naprosto překrásném prostředí francouzské řeky Rhône mezi Avignonem, Tarasconem, městečkem Beaucaire, Lyon navštívila a jezdila až do Marseille. Mm-hmm. Ale druhé jméno potom bylo Strasbourg, protože jezdila v Bazileji, na Rýně. A v roce 80 to koupil německý kapitán Hans-Jürgen Vodič. A ten tý lodi dal jméno Nepomuk. Což jsem ani nevěděl. A přijel jsem do Sosbachu na Rýn a úplně se mi podlomily kolena, protože ten holandský makléř, že ho chtěl podepsat prostě smlouvu o provizi, takže mi neřekl dopředu to jméno. Na internetu se mi líbila ta přítě lodi. A úplně se mi podlomily kolena, protože ta lodi znamená Nepomuk, zásadní věc. Tehdy mě prostě přeplatil nějaký německý makléř nebo obchodník. A já jsem byl úplně zoufalej, volal jsem mu, dokonce jsme se potom zpřátelili, krátce potom, co on to koupil. Lomil jsem rukama, říkal jsem, jak je to významná loď pro Prahu. A vlastně jsme v roce 2006 mi zavolal, řekl, Štěnek kommt, ich habe ihre Preis. Tak jsem řekl, stimmt. A přijel jsem do Sosbachu na Rýn, do Sosbachu, do Düsseldorfu. Ale až když jsem tomu roce 2006 loď přivezl do Prahy a umístil ji do toho místa, kde dneska stojí, vlastně u křížovníků v Platnerské ulici, tak jsem vlastně zjistil, že v tom samém místě, vlastně podle legendy, vlastně vyplulo na hladinu to tělo Jana Nepomuckého s těmi pěti hvězdami legendárními. A zároveň v roku 1715 se tam konají svatojánské slavnosti na Vális, které se nám podařilo obnovit v roce 2009. Založili jsme svatojánský spolek a myslím si, že ta loď a to místo a celý vlastně to, co jako vlastně sám daří vlastně vytvářet, je prostě hlubší vize a ani vlastně jsme to dopředu, anebo jsem prostě vůbec dopředu netušil, co se vlastně těma věcma vlastně podaří. Ty navály jsou, to je úžasná akce. Myslím, že to zná asi každý Pražák za těch, kolik to má tradici už, kolik let? 10? Víc? Možná ne, 10 letošní let. Rok budou 15. v té nové obnovené tradici, ale od roku 1715, to teď nevím z hlavy, kolik to je let, je to více jak 300 let. No. Hmm. Kdo s tím pomáhá všechno? To nemůžeš asi financovat sám všechno. Koncert na Vltavě, celý ten doprovodný program, kdo tomu pomáhá? No, teď nechci jako fungovat jako jájínek teda. Ale platíš to sám, ale, jako jo? Ale vlastně z těch 15 let jsme 3 roky jsme vlastně platili jenom a vlastně jsme to sponzorovali jenom pražský Benátky. Ten první rok v tom roce 2009 byl nejtěžší, protože vlastně až 7 dnů předtím vlastně definitivně vlastně jsme zjistili, že nedostaneme žádné peníze na to. A i do dneška v podstatě vlastně ten magistrát to platí, vlastně má dokonce to v regulích, že může platit jen 30% vlastně z toho, z té akce. A ten zbytek se snažíme dohnat sponzory, ale v drtivé většině to platím jako z našich prostě jako firemních peněz. No. Ale vlastně ta produkce vlastně je výhradně tvořená vlastně jako personálem a vlastně produkcí naší firmy. A je to sice tak jako vyčerpávající někdy chvilkama, ale je to nádherná vize a myslím si, že i tím lidem, který to tvoří, to dává to takový ten jas prostě nadčasovosti, který vlastně prostřednictvím těch Navalis se dotýkáme. Teď budeme vydávat knížku apropo o svatojánských Navalis, dřív se to jmenovalo Muzika Navalis, jako vodní hudba.
A ta knížka bude mít ještě takový podtext, že to bude vlastně dějiny Navály, dějiny slavností a kultu svatého Nepomuckého. No, protože Plavice po Vltavě pod Karlovým mostem na gondole, to je úžasný. Ty tam máš ještě nějakou spolupráci s Benátčanama, ne? Nebo jak to je? Podle staré ikonografii vlastně Navály vždycky byly uspořádávány ve vzoru vodních slavností Benátka. A my jsme vlastně, a navíc teda samozřejmě v Benátkách, je jediná socha na břehu Grand Kanálu, svatý a Nepomucký, ale těch památek za Nepomuckým, tam je velké množství. A je tam samozřejmě několik soch v kostelích, obrazy od Tiepola. A teď máme spolupráci dokonce s Univerzitou Foscari, kde vlastně jeden pedagog vlastně z té univerzity přijede na kongres, tady bude pořád právě letos před Navalis, jak si na půdorysu té naší knížky. Já ty Navalis mám nesmírně rád, protože to přesně spojuje to, co asi bylo možná kdysi v historii. To znamená, byla tady pouť k nějakému svědci, šlo se do kostela a z toho kostela se šlo na zábavu. Že? A tady přesně z katedrály vyjde průvod až k svatému Janu na most, k tomu místu, kde byl schozen do Vltavy. No a pak začne ta úžasná zábava pro lidi, pro Pražany na Vltavě, spojená s ohňostrojem, mimochodem s jedním z nejkrásnějších ohňostrojů v Praze. Proč letos nebyl? Nebo loni už nebyl taky, že jo? No už nebyl 4 roky. Ne, jo, takhle dlouho už. A to je proč? Naposled byl v roce 2018 a protože vlastně to nové, vlastně ta nová politická, to politické oskupení, který vlastně řídilo Prahu, se to nepřálo. Ty ohňostroje. Jako, že to zatěžuje životní prostředí, nebo že to zatěžuje že to životní... příliš CO2 to pouští do vzduchu, nebo něco? Myslím si, že tak jako to je takový, že bych jako konglomerát různých důvodů a myslím si, že jak si žiju v představě nebo názoru, že ohňostroj se nehodí do nové doby. Dokonce vlastně v Praze byly oficiálně povolené 3 ohňostroje. A jeden mezi nimi byl ten Navalis, ten ohňostroj Navalis. A bohužel prostě ani to nepomohlo a nám ty ohňostroje vlastně jako nepovolovali. No. Samozřejmě my každý rok se snažíme buď zrekonstruovat starou skladbu, která dříve byla hrána na Navalis, na vodě, anebo skládáme vyloženě ve spolupráci s jezuitou Mirkem Heroldem, Krištof Marek je skladatel, Vojta Pokorný, předseda svatojánského spolku, který píše teď tu knížku, vlastně vždycky se sejdeme a jak si tvoříme vlastně spiritualitu a odkaz každoročního koncertu pro toho diváka a posluchače. Takže proč není ohňostroj, nevím. My jsme pozvali dokonce v roce 2019 loděře z Hallstattu, protože samozřejmě vltavské lodě jsou, nebo byly velice podobné těm cílám, které jezdí dneska na Hallstattském jezeře. Ten zdroj vlastně stavby lodí na Hallstattském jezeře je z jedné rodiny, jako do dneška třeba v Praze dřevěné pramice, a ty naháče vltavské, které vlastně vozily sůl do Prahy, tak vlastně vytvořili šífři z Traunze, ale obecně z té solné komory. A dokonce už ale v 8. století ti, kteří dopravovali z Tyrolska a z Alp do Benátek dříví, byli tam vlastně jako dělníci, kteří tam beranili piloty pod domy, tak zároveň už v 8. století je doloženo, že stavěli dřevěné lodi, které vlastně se vlastně do dnešní doby vlastně dochovaly jako gondoly nebo různé jiné typy lodí. A my vlastně navazujeme z Navalis na tuto tradici. Víš, co mám hrozně rád, když jdu po Karlově mostě nebo tam na té staroměstské straně, tak vždycky narážím na ty námořníky afro, nevím, jestli to jsou Američani, abych to nazval správně, ale Afroafričani. A ty v námořnickém vlastně tam dělají antré tomu tvému dílu, jak přístavišti, tak muzeu.
To mě vždycky vlastně přišlo hrozně sympatický, že zaměstnáváš je, že jim dáváš práci, to je skvělý. No a paradox je, že vlastně ta samá skupina lidí, kteří vlastně by si přáli u nás jako migraci z Afriky, Afričanů, a obecně jako vlastně jsou jako zastánci toho názoru vlastně integrace, tak ta samá vlastně skupina lidí vlastně si nepřeje námořníky na Karlově mostě nebo u Karlova mostu. Ale ty důležit... afroafrické nám, ano, proč si je nepřeje? To netuším, ale oni mají rakousko-uherské uniformy, jako máme vlastně všichni. Samozřejmě oni, většina z nich je u nás více jak 20 let a na tom mostě vlastně nám pomáhají jako české firmě vlastně prodat ten lodní lístek, a který samozřejmě prodávají těch lodí a vlastně prodávají... Víš se, Zdenko, jestli to není boj proti tomu turistickému smogu, jo? Matriošky a afroafričani, že vlastně to je to samý, ne? Nebo jak tomu mám rozumět? No... Protože je... afroafričany v námořnické uniformě označit za turistický smog, to teda bych se trošku děsil tohohle označení, ne? Ano, slyšel jsem to a je mi to z toho smutno, protože samozřejmě každý ten kluk má doma českou ženu a děti a jsou to poctivci, kteří prostě mimo jiný samozřejmě pomáhají i nám vytvářet jako zásoby materie pro navály samozřejmě. Hmm. A my bychom si bez nich nedokázali jako vlastně prodat lístky. Hele, ty navály já to mám upřímně hrozně rád, protože je to přesně ten rozměr lidové zbožnosti, o které častokrát mluví papež František, že je nesmírně potřeba. Přesto tato krásná, upřímná lidová zbožnost prostě má své oponenty. No, v křesťanských řadách. Proč? No, tak nejstrašnější na tom je, když někteří jaksi... jestli můžu to nazvat progresivistickými vlastně duchovními, tak jako vlastně označují tradiční křesťanství jako neupřímný, nebo jako plochý, nebo až bych se nestyděl jako použít slova plytké. Ale kdo jsou, že můžou soudit prostě. A my jsme samozřejmě i se bránili, protože... Tak oni jsou možná vzdělaní, víš? Oni mají, já nevím, mají spoustu načteno, anebo mají nějaký tituly ze zahraničí a tak? No, tak samozřejmě určitě načteno mají, ale zrovna si myslím, že o Navalis načteno nemají, protože vlastně v té knižce, kterou teď budeme vydávat, tak tam jsou naprosto úplně překvapující informace, které se ještě neobjevily, je to vědecká publikace. Samozřejmě Navalis byly v podstatě využité, respektive ta národní pouť, protože Jan Nepomucký byl brán jako národní světec až do doby v podstatě konce 19. století nebo na počátku 20. století v době toho obrazoborectví byl v podstatě chybně a řekl bych, že zavádějícím způsobem spojován vlastně s Rakouskem Uherskem, ale v druhé polovině 19. století byl to prostě brán jako národní světec a Národní divadlo bylo položeno ten základní kámen v De Navalis a součástí položení, slavnosti položení základního kamene byla obrovská vodní slavnost Navalis. Mm-hmm. Takže jako pro mě je to česká tradice a je to vlastně udržení našich národních hodnot. A je to věc, která je vlastně dotknutím se historie našich předků a proto to děláme. No ale v dnešní době říct, že udržujeme nějaké národní hodnoty, nedej bože vlastenecké, tak to seš odkázán tedy do propadliště progresivistických dějin. Nicméně si myslíme a myslím si, že to je, že to má smysl, že to je upřímný a že to je čistý. Máme to rádi prostě. Navíc ten Nepomucký, kromě toho všeho, je patronem všech lidí od vody. No. A jako náš patron... Je na každém mostě, že jo? Po celé Evropě. Ano, vlastně.
A samozřejmě, že ten Nepomucký na Mostě je jediná, je to nejstarší socha a je to jediná nekamenná socha, protože když hrabě Vunčvic, což byl velice úspěšný pražský advokát, měl dům na Václavském náměstí, tak našel Jana Prokofa, tak mu bylo asi 21 let, a byl to mladý řezbář, ale on neuměl dělat s kamenem. A on tu sochu vyřezal do dřeva a vlastně až to odletí do toho bronzu, vlastně tu sochu, ta socha byla postavená na Karlův most, takže proto je to vlastně jediná socha z bronzu, vlastně nekamenná, která tam je. Ale ty spravuješ nejenom převoznictví, ale spravuješ i muzeum Karlova mostu. To teda to sepětí s tím Karlovým mostem a s tou historií, to musí být jako úžasný. Se dotýkat denodenně těch šutrů. No to je právě i ten motiv, vlastně proč jsme začali jako jezdit s loděma po Čertovce a okolo Karlova mostu, protože ty lodě jsou jenom prostředkem pro to zprostředkování toho genealogie, těch historických informace. A to muzeum, které je u přístaviště toho Juditina mostu, tak vlastně navazuje na tuhletu linii. Hmm. A každý, kdo si u nás koupí lodní lístek, má zároveň vstupenku do toho muzea, a kde máme největší model stavby gotického mostu na světě. A zároveň ten prostor je ale autentický, vlastně starý špitál rytířského řádu křižovníků s černou hvězdou, kteří od jak těživa, co přišli k mostu, což je 1252, k Juditinu mostu ještě k románskému, tak se o ten most starali, vybírali samozřejmě mýto a samozřejmě potom dokonce pomáhali Karlu IV. S výběrem vlastně speciálně daně na stavbu Karlova mostu. Hmm. Zdenku, řekni mi upřímně, co můžeme udělat pro to, aby tahle ta krásná tradice, aby zůstala zachována, aby ji někdo nezničil. No, my potřebujeme, aby nám město nevypovědělo nájemní smlouvy, které... To chce? No, rada města, ta stará, 6 týdnů po volbách, vlastně dala pokyn odboru majetku, že nám chce zrušit vlastně všechny nájemní smlouvy, které máme s městem. Z jakého důvodu? Že platíme málo. To je ta hřibovská Praha, teda o ní mluvíme. Aha. Ano. A nás nikdy jako nikdo nekontaktoval, aby jsme platili více, ale hlavně my, kromě toho, že máme smlouvu s městem, máme samozřejmě smlouvu i s jinými subjekty, které vlastně jakoby pod které spadá třeba Povodí Vltavy, ale hlavně samozřejmě kromě toho, že podnikáme, tak vlastně vracíme v podstatě všechno městu v podobě těch exteriérových pražských projektů, protože pořádáme vajíčkobraní, pořádáme svatomartinský pochod přes Karlův most a slavnost, pořádáme vždycky ve výročí položení základního kamene 9.7. v 5 hodin 30 minut ráno oslavu položení vlastně základního kamene. A snažíme se, aby jsme vytvářeli to sociálno v místě, kde ano, opravdu, je tam turismus, jsou tam turisté, ale my jsme Češi, Pražáci a snažíme se, aby jsme těmito akcemi a tím, co děláme, vlastně přivedli do centra Čechy, ale samozřejmě to je akce i pro Pražáky, kteří žijí na Praze 1. Bohužel, ale já snad jako nechci říct, že to by byl generační spor, protože člověk, který vlastně to iniciuje, tohleto, je mladík. Je to vlastně člověk ve věku mého nejstaršího syna. A nikdy nás nekontaktoval, ale přesto vlastně nás chce doslova popravit. Ta Praha se kolikrát chová skutečně macešsky. Macešsky. Já nemůžu jako český filmář točit na Karlově mostě, protože ten denní pronájem je tak neskutečně obrovský, že prostě český film na to zkrátka nemá. Jo, vzpomeň si na film z poslední doby, který by se tam odehrál, kde by se tam odehrávala byť jediná scéna. Vlastně to je absolutně nemožný. Střih a pak vidím, jak se tam projíždí Formule 1. A to by mě vzal Diastera.
To znamená, že oni všechno, jako, to je jenom, to jsou prachy? Takže oni jako, mají málo, jako, nebo já nevím, mně to přijde skutečně jako děsuplný, děsivý, že spravujou prostě prostor, který ani nepostavili, ani nevybudovali a chtějí na něm prostě vydělávat jak nejhorší vexláci z konce 80. let. To mě hlava nebere. Je takový kontrapunkt. Já můžu točit teoreticky na Píseckém mostě, když je nejhůř, no. Ale přijde mi to strašně macešský od té Prahy, strašně. Možná i Andělský most v Římě je... By byl levnější! No jo, no tak ať si ty peníze užijou, oni si za ně postaví třeba nový cyklostezky nebo něco, veď by mohli, nebo tak namalujou nějaký nový pruhy na silnicích a tak bude to všechno super, bude to krásný zalitý sluncem. A hlavně bez ohňostrojů. No a s duhovou vlajkou to bude všecko, bez ohňostrojů. Ano, ano. Navíc naše navaly, že jo, samozřejmě jsou srovnávány jako s touto vakcínou. Zdenku, moc děkuji, že jsi přišel se strachem na kafe. Myslím, že leckterý progresivista náš rozhovor nedokoukal do konce, ale to vůbec nevadí. Moc děkuji, že jsi přišel. Děkuji, děkuji za pozvání. Já tady ještě na konci dělám jednu takovou věc, že se s každým hostem rád vyfotím a s tebou obzvlášť rád, protože děkuji. To ukážu doma, že ona tě má rád. Děkuji.